14. ¿Y a qué total es? Por aquí se me ya tengo seguro que total es. Yo soy total, un hijo de hoy. Gustavo Mantra. Mě to teda chutnalo, já jsem teda skutečně, to je výživná strava, jo, to ještě máme mandarinko. A díky. To je důležitá věc, jo, to prostě, díky ty výživní straně se mi podařit dokončit tady to studia, jo. Držte mi palce.